Ahoj, vítám vás u mého dalšího výkladu a tentokrát se podíváme, co vám karty chtějí sdělit. Nějaký kolektivní výklad na hromádky, jak se bude třeba vyvíjet vaše situace, co vás teď čeká dál. Prostě podíváme se, co je tady v tom balíčku pro vás. Můžete si vybírat balíčky podle tady těch věciček, to je první balíček, druhý a třetí. Jo? Ještě tady navrch můžete vybírat podle kartiček. To je první balíček, druhý, tak a třetí. Máte sílu. Moc to blízká, tak. Takže mi to padá. Takže se naciťte, vyberte si balíček, který s váma bude nejvíc rezonovat. A my se podíváme, co se skrývá pod prvním balíčkem. Tak, zdravím lidičky, co si vybrali balíček číslo 1 s touto flaštičkou zlata. Jo, tak. To dáme takhle sem. A podíváme se s touto kartičkou ještě. Věž. Takže klidně se u vás mohlo teď dít něco nečekaného. Kdo si vybrali tu ten balíček. Něco se mohlo zhroutit. Jo. Něco se vám rozpadlo. Tak, tu ty kartičky si necháme zase na potom a podíváme se, co tady je pro vás za vzkaz. Co kartičky řeknou. Jak se bude vaše situace vyvíjet. Co tady bude. Takže už tady vidím, že se vám mohla zbořit, mohl nějaký vztah, něco s láskou, nějaká šance. No, možná i vy teď zažíváte období, nebo jste zažívali období, kdy z toho štěstí, z té spokojenosti najednou přišlo něco a vy jste se cítili bídně, zatížený. Podíváme se na to. Já si to tady takhle celý rozhodím. A tak. Ve spod balíčku máte páže pentaklů, což vnímám jako nějaký malý kroky, který teď děláte, ale děláte je opatrně, stabilně. Taky vám mohl přijít nějaký návrh,
na vzdělávání se, k růstu, k posunu. Jo. Takže, co tu vidím u vás? Tady se zhroutila nějaká vaše stabilita. Taky jste tady mohli na něčem pevně stát a to se vám trošku nemuselo vyplatit. Pro někoho tady vidím muže, který vlastně, nebo vaši osobu, prostě osobu, která může být taková jakože panovačná, může být je to na císařovi. No. Ten císař, pro mě císař je energie taková trošku povyšující se nad ostatníma. Jo, taková rozkazovačná, že on vždycky musí mít pravdu. Jo, nebo všechno by mělo jít podle toho člověka, ale když to nejde, ten člověk je z toho nervózní. A tady ta osoba u některých z vás mohla udělat rozhodnutí, který vedlo k tomu, že vlastně to mezi vámi úplně spadlo. Jo. Mohli tady ochladnout city, tady někdo si vybral jinou cestu, i když ještě ne úplně pro ní byl rozhodnutý. Taky tady ta osoba z toho nemusí být šťastná, že to takhle dopadlo, i když vidím, že to je z jeho iniciativy, z té osoby vaší, že vlastně si vybral cestu, kde chce být sám. Jo, že... Ale ta osoba trpěla dost taky. Nebo trpí ještě. Jo, to byste možná měli vědět, že té osobě možná toho může i litovat, že udělal takovýhle rozhodnutí, protože i když na jednu stranu má tam nějakou výhodu, je tu páže pohárů, takovou volnost svým způsobem, ale nevidím tu úplný naplnění. I když tady je ve hvězdě, tak tady vnímám tu hvězdu jako doufání. A když se podívám na vás, co tady vidím z vaší strany, tak vy jste tady procházeli nějakou krizí, ještě můžete tak nějak, jo? Něco bylo tady v zátěži u vás, po tom, co se to rozpadlo, protože nahoře máte karty vítězství a spokojenosti a pak najednou rozcestí, skrze ty city, tu lásku a pak to padá. Pro některý jste to mohli udělat i klidně vy, že jste to rozsekli, jo? Vůči tomu muži. Nebo takhle, mám tu energii císaře, takže mluvím k ženám, ale muži, páni si to otočí. A vidím tady docela takovou konfliktní jednání, jo, už takovou, jak bych to řekla, takovou impulzivnost toho, že tady to bylo dlouho v zátěži, dlouho se to nevyvíjelo a jakoby vztah s tímto člověkem, když to tak řeknu, stál na místě a nevyživoval se. Ten člověk, jak kdyby nechtěl na tom pracovat, jako by ho to nezajímalo. No, vidím takovýho trošku sobce. No. Ten člověk myslel hlavně na svoje dobro, na svoje pohodlí. Jo. Nebo klidně jste to mohli být vy, záleží, jak to cítíte, jak to vnímáte. Ale tady vidím vůči tomu člověku, nebo ten člověk, prostě už toho bylo na něj tolik, nebo na vás, že to prasklo, prostě se to podlomilo, zbořilo a šlo to do úplného zakončení. Jo. Nebo půjde, záleží v jaký jste situaci, co už máte za sebou, nebo jestli teď jste v tom procesu, že to ukončujete s tím člověkem, nebo ten člověk s vámi.
Může tady být ještě snaha o nějakou komunikaci, i když ten člověk proto, nebo nedělá se proto nějak maximum, nějaký velký kroky, ale je tu snaha o nějakou spolupráci ještě do budoucna. Možná, že tady si někdo něco uvědomí z toho konce, z toho bolestivého, kdy si šáhal na úplný dno. A je možný, že tady jeden z vás si uvědomí, že nechce přijít o toho člověka nebo o tu osobu úplně. Jo, že ji chce mít ve svém životě, ale už tady nevidím to, že byste byli spolu jakože v partnerství, ale bude tu snaha o to udržovat nějakou úroveň toho přátelství. Jo, ale každý tady bude sám a je možný, že to dlouhodobě bude asi lepší mezi váma, když najdete nějakou společnou cestu skrze to přátelství. Nebo jenom nějaký bavení, který bude mít mezi váma, budete si udržovat nějaký odstup, nějakou hranici. Taky pro vás do budoucna, jestliže jste prošli nějakým bolestivým koncem, který vás opravdu srazil a zastavil na nějaký čas, tak tady do budoucna to může pro vás taky znamenat, jestliže už víte, že s tímhle člověkem se bavit nechcete a nechcete ho ve svém životě, ať je to kdokoliv, tak vy tady začínáte poznávat lidi, bavit se s lidma, možná i spolupracovat na nějakým seberozvoji, ale budete vyhledávat komunitu lidí, kde vám bude dobře. Jo, jsou tu nová přátelství, vy se budete snažit budovat něco v tom životě dlouhodobě. Jo, máte nějakou vizi do budoucna, co se může týkat financí, práce a na to se zaměříte a půjdete si za tím. A tohle necháte prostě za sebou. Jo, jako zkušenost, jako něco, co vás zase někam posunulo. Takže pro některý to může být takhle. Já si zkusím ještě doložit na toho císaře. Tady. Ten císař se tady něčemu brání, je v pozoru, jako kdyby byl připravený se obhajovat. Jo, jako taková, že proti vám ten člověk prostě něco má. Jo, jestli jde o osobu. A stojí si na tom. Takže, nebo měla, jo. Nejspíš nejste ani v kontaktu už někteří. A ta osoba tam, nevím, jestli si to nějakým způsobem řeší, ale ta dost naštvaná. Furt je v pozici, musím se bránit, jo, jako kdyby čekala, kdy zaútočíte, nebo kdy ho slovně napadnete, toho člověka. A on furt jako proti vám jako je v pozoru. A to je ten jeho problém. No. On se z té energie proti vám, že nejspíš mu tam něco vadilo, něco mu ublížilo, on se přesto nedokáže dostat. Jo, on to prostě v sobě živí, ten člověk. Takže proto se to muselo úplně... Vy tady jste jako citliví lidé, jo, ať jste žena nebo muž, jste pohároví. Takže citlivý, upřímný, dokážete pomoct člověku, ale vy už jdete pryč, vy už ten pohár nesete prostě někomu jinému a tady to jde právě do toho ukončení. Nejspíš i možná jste tuhle situaci, co se vám děla, kde to padalo všechno, kde se něco zhroutilo, co nemělo pevný základy, tak jste už v sobě zakončili. Nečekáte na nic okolo, na nějaké okolnosti, ale prostě jste si řekli, to nemá smysl, já se tady nebudu trápit dál, jo, a chci to prostě ukončit a chci se posunout. Je to nejlepší, co jste udělali nebo uděláte. Protože tady pak máte 9 pohárů, vám se uleví, vám se opravdu uleví, když
Tenhle člověk vnímám, že vás mohl obírat o energii, takový energetický upír. Opravdu vás stáhnul docela na to dno, dolů prostě, jo. Vy jste tady byli bez energie, bez života, dá se říct. No. Vy jste byli z toho uvěznění, nebo takhle, z toho pocitu, že jste omezení v té hlavě, jo. Prostě v nějakých myšlenkách něco vám tam ten člověk nastavil tak, že vám to nedělalo dobře, jo. Nechoval se k vám hezky, možná vám něco vyčítal, nevážil si vás. Ten člověk mohl na vás vytahovat všelijakou špínu, co si vzpomněl, co ho napadlo, a vy jste nad tím pak přemýšleli, vy jste se cítili vinní třeba, jo. Že jo, ten člověk ani nevidí ty svoje chyby, on je možný, že dost to sváděl i na vás. A to je právě díky tomu, že vy jste se tady rozhodli to úplně zakončit, úplně se odtrhnout od toho člověka, nekomunikovat, tak se léčíte, jak ta hlava vaše, ta mysl, tak prostě z těch špatných energií. To je vlastně to nejlepší. A tady na té hvězdě do budoucna, kdy vy se rozhodnete jít svojí cestou seberozvoje nebo zaměříte se na nějakou práci, která vám bude dělat dobře, tak tady vám přichází král pohárů, nový muž, láskyplný, vy jste tady taky v pohárech, takže ta osoba, která vám přichází, je stejně naladěná jako vy a je připravená dávat vám tu lásku na oplátku, jo? Tam by to mělo být vyrovnaný. Je tu síla, takže může být touha, chtíč ten muž o vás, nebo ta osoba, co vám sem přichází, o vás bude mít opravdu zájem. Tady máme ještě 6 pohárů. Můžete tu osobu klidně už znát, ale taky to může znamenat, že vám pomůže vyléčit a uzavřít tu minulost. Jo, opravdu. To přátelství s tímto člověkem vám velmi pomůže. Ale je možný, že ze začátku tomu nebudete moc otevřený, že opravdu si tady řeknete, já už prdím na vztahy, prdím na tohle, já se teď zaměřím sám na sebe, nebo sama na sebe a chci prostě si někam posunout, chci na sobě zamakat a chci tvořit lepší ty vztahy, chci se někam dostat v tom životě, máte nějaký cíl a půjdete si za ním. Ale už nebudete teďkom do toho zahrnovat ty vztahy, tu lásku. Na to teď vidím, že se budete chtít jako vyprdnout, jo, nějaký vztahy. A tenhle muž přijde s tím, že jako ne, já bych tě chtěl, mně si hrozně líbíš, já si s tebou rozumím a úplně vám to naruší. Ale tenhle muž, když se proti tomu budete bránit, jo, budete s tím bojovat, tak je to tu ve vítězství a v úplném naplnění s tímto mužem. Nebo s touto osobou, co vám jde do života, po tomhle chaosu a bude se čekat jenom co vy, jak vy se rozhodnete a dávám prostor k tomu. No, takže vlastně jestli opravdu u vás něco spadlo, jestli se něco zhroutilo, jestli nějaký vztah u vás nevyšel, nebo nějaký člověk se k vám nezachoval fér, tak tady to úplně ukončujete do budoucna, je to blízká budoucnost. Úplně se na to vyprdnete a začnete si žít pro sebe, nezávisle, budete chtít být nezávislí, nechcete se na nikoho poutat a nechcete, aby se nikdo nepoutal na vás, jo? Budete si tu svojí. Tak, teď se podíváme. Tady máte náboženské ohledy. Vaši lásku ovlivňuje vaše náboženská výchova a duchovní cesta. Tady to vnímám, že vaše vztahy může ovlivňovat vaše rodová linie. Jo, co si táhnete sebou
po generace vlastně energeticky, tak to může ovlivňovat vaše vztahy. Podívejte se na to, jestli vaše maminka po linii jako žen ve vašem rodě, jestli neměla podobný muže, jaký si přitahujete vy, nebo když jste muž, tak třeba se taky zamyslete u maminky, u táty, jo? A nebo nějaký přesvědčení, který máte, nějaký strachy, cokoliv, co víte, že ovlivňuje ten vztah, co nabourává ten vztah, je potřeba se na to podívat. Jo? A jestli chcete prostě mít jiný vztah, tak chce něco změnit u sebe. Tak, čekají vás noví přátelé. Tady jsem říkala, že to taky tak může být, že vlastně to ukončíte a začnete si tvořit nějakou komunitu lidí, kde vám bude dobře. Takže tu máte noví přátelé. Je tu plán duše. Počátek spojení s božským plánem. Co víš, že je tvým posláním? Tak to vnímám, že tady vlastně si jdete tím seberozvojem, že tady si jdete za nějakým svým cílem, co jste si dali, zaměřujete se sami na sebe, na nezávislost a hledáte to vaše poslání. Jo. Taky to může být vaše cesta, to, co se vám děje, tak může být osudový, může to být daný, i když to vypadá, že cítíte se špatně u toho, jsou to situace, kdy opravdu si můžete sáhnout na úplný dno, kdy se lidi k vám nechovají dobře, ale ta duše tím roste. Tu těma situacema, těma zkušenostma. Vyzrálost, no, to je ono. Tím, čím jste si procházeli, tak vy, dospíváte, no, zrajete, jo, jste moudřejší. Máte tu vzkaz vláhvy. Vzkaz vláhvy symbolizuje hlubokou lásku, která je dlouhou dobu potlačovaná. Symbol dávné paměti duše a jejího plánu. No, další. Jakoby vás ten osud nebo ten vesmír na něco připravoval, co se na vás teď chystá, jo. To tady taky cítím. No, láska, je tu pro vás láska. Možná, že teprve teď přijde ta pravá láska, že máte za sebou plno vztahů, který se nevydařili, který vám ubližovali. A teď už se na to fakt chcete vyprdnout a přitom až teď vám přichází něco, co si opravdu zasloužíte za to utrpení, za to všechno. A vlastně ty duše o sobě ví. Ty už si to domluvili kdysi a teď se to uskuteční tady v té realitě. Buďte asertivní. Jo, takže snažte se o to, co chcete. Co se týká vašeho zdraví, tak máte tu kotník. Jo, takže pozor na kotníky. Ať nemáte nějaký výron nebo něco. Vzkazy od vaší osoby, která je na vás napojena. Přeji si s tebou sdílet dobré zprávy a promlouváš ke mně skrze hudbu. Tak tady to vnímám, že to ještě může být ta osoba, s kterou jste teď byli, nebo se něco nepovedlo. A jak jsem říkala, on tady může si uvědomit, že to nebyl úplně dobrý nápad, nebo něco udělal špatně a že u vás vlastně nechce přijít v tom životě, i když už s váma nechce být třeba ve vztahu, ale nechce o vás přijít, jo? Proto tady přeji si s tebou sdílet moje dobré zprávy. Nějakým způsobem na vás ta osoba byla zvyklá a nikdo takovej v jeho životě už nebude nebo není, jo? Asi jste si na nějaký úrovni dobře rozuměli. Promlouváš ke mně skrze hudbu. Můžete mít společný místa někde, kam jste jezdili. Můžete mít něco společného, co jste prožívali spolu. A on, když na to místo jede nebo jede okolo, nebo cokoliv, nějakou písničku společnou, co jste měli, on ji zaslechne v rádiu, hned si vzpomene na vás, na tu chvíli, ten prožitek, co vám ta chvíle dala. A
toho trápí, toho člověka, jo, tu osobu. Jenže vy už tady máte pocit správnosti, vy víte, že to jinak už nejde. Jo. A ten pocit správnosti, že se hnete dál, vám přináší hojnost, kterou chcete, kterou si zasloužíte, jo, vlastně tím směrem pro tu hojnost teď jdete, jo, jak finanční, tak celkově naplnění lásky, síla úsměvu. Vidím tady, že jak to ukončíte, nebo jestli jste to ukončili, je tu velká úleva, je tu pozitivní energie, vám se vrací ta síla a vy už se začínáte smát. Respekt vůči sobě. Tady vnímám to, že vy už si nenecháte líbit to, co si k vám lidi dovolovali, tak vy už to nikomu prostě od teď nedovolíte. Teď jste trošku ustupovali a nevyplatilo se to. Takže vy už máte vůči sobě respekt. A už víte, jaký lidi kolem sebe chcete mít. Vy už víte, jak chcete, aby se k vám lidi chovali a toho se budete držet. To jsou ty zdravé hranice. A yoga. Můžete začít cvičit, cítím v tom i meditace, uvolnění, jo, něco dělat pro svoje zdraví a pro pohyb. Tak jo, skupinko číslo 1. Já doufám, že vám ten výklad karet něčím pomohl, že nějaké informace pro vás byly důležité, nebojte se, bude dobře. Tady ten vývoj je velmi hezký a myslím, že to nejhorší už máte za sebou. Takže vám přeji hezký zbytek dne nebo večera, kdy se koukáte a mějte se hezky, ahoj. Já zdravím skupinku číslo 2 s tímto andílkem, co jste si, už to skáče, co jste si vybrali a s touto kartičkou. 8 pohárů. Tady cítím z této karty, cítím takovej smutek. Tady možná někdo musel odejít od nějaké situace, která mu nedělala dobře a už musel prostě odejít. A teď ho to mrzí, jo, je tady ten měsíc, takže můžete i snít o něčem, co kdyby to bylo jinak a takhle. Jo. Něco jste opustili s těžkým srdcem. Nebylo to pro vás jednoduchý. Tak tu ty kartičky zase se podíváme na konec a já se podívám, co tady karty vám chtějí sdělit, jaká je vaše situace a jak se bude vyvíjet dál. Já když tak to pauznu a rozložím si to, abyste nemuseli čekat, než to rozmíchám a rozhodím. Jo. Tak, už to mám hotový a budeme se na to podívat, co tu uvidím u vás. No, momentálně teda máte na konci balíčku, máte 2 pentaklů. Tady může být nějaké rozhodování, balancování, vyrovnávání, snaha něco vyrovnat, dát do rovnováhy. Taky to může znamenat, on tady má, tady ta 2, to je takový šáša a uvolňuje se z nějakého lana. Jo? Tak trošku se něco rozpohybovává u vás. Jo? Můžete sice ještě nestabilně, ještě nemáte úplně jasno, ale už se u vás malinko něco dává do pohybu, už se necítíte tak svázaní, tak omezení. Jo. Nebo se snažíte prostě něco, aby se začalo hejbat.
aby se něco dal do rovnováhy. Já vás tu prvotně vidím v energiích vítězství, slávy. Něco se vám povedlo. Jednalo se o váš nějaký nový začátek. Pro něco jste se rozhodli a šli jste si zatím. Mohlo se to jednat o vaší práci, o nějaké podnikání, o snahu vydělat víc peněz, ale pak tu vidím zabržděný. Myslím, že se vám to moc nepovedlo. Nebo vám to prozatím nejde. Jo. Tady vidím krizi finanční, málo peněz. Nebo můžete vnímat, že máte nedostatek a přemýšlíte, co s tím dál. Takže, a to vás docela zatěžuje. Jo, potřebovali byste, dokonce tady vidím i krádež, jestli vás někdo okradl, zmanipuloval nějak a vy jste přišli o ty peníze, tak je možný, že opravdu to ještě můžete řešit a budete se snažit to vzít do svých rukou a něco s tím udělat. Je to tady v ukončení. Na to si pak ještě doložím. Jestliže se jedná u vás o vztahy, tak tu vidím buď muže, který ze začátku se jevil jako akční, měl takovou energii zábavnou, byl pro vás zajímavý ten člověk, jo? A vy jste si říkali, jo, to může být on, cítili jste se jako v tom vítězství. Konečně jsem jakoby našel protějšek, se kterým si rozumím ve všem. Prostě tady byla jasná komunikace, rozuměli jste si, jo, byl tam vášeň a to byl váš začátek novej. I pro tu vaši osobu. Mohli jste jít docela brzy, jste mohli jít do vztahu. Jo. Tento člověk vám mohl finančně i pomáhat, trošku se finančně ustabilizovat, ale ten člověk tady není upřímný. Zase mám ho tady, tu osobu na císařovi, takže mohl mít nějakou masku, protože vás chtěl získat. Jo? Potom se začal ukazovat a vás to docela překvapovalo, zatěžovalo, vy potom už jste nemohli ani spát, protože jste nevěděli, co od toho člověka můžete čekat. Jo? On mohl ještě se nějakou dobu jako snažit to vybalancovat, zachraňovat. Ale tady už ten člověk jako je tady takový sobec, jede si svou vlastní, jo, cestou. Jenom já prostě tady vnímám, že ta osoba tady taky mohla být taková dost sobecká. Takový jajíček, jo. Prostě to bude podle mě. Ten císař je takovej, že si pevně sedí na tom, co chce a nehne se. Prostě buď mě budeš poslouchat a budeš dělat to, co já chci, nebo si nebudeme rozumět. No pro vás to tady taky mohlo znamenat, že ten člověk těma financema si vás mohl na sebe vázat. Jo. Vy jste se předtím na začátku jste se mohli cítit finančně takový svobodnější, jistější, stabilnější, ale pak jste si začali uvědomovat, že vás ten člověk vlastně těma financema docela jako ovládá. Jo, může to tak být. Takže vlastně vy jste spíš přicházeli o něco, než abyste získávali. Mohli jste se pak cítit sami. Jo, takový jako na houpačce. Ten člověk vám jednou něco dal na oplátku, ale jindy spíš tady vidím, že vy jste víc investovali do toho člověka nakonec, než ten člověk do vás. A nemyslím tím jenom finance, ale myslím i energie, snahu,
Vy jste do toho prostě dávali víc, tady je silná nerovnováha. Jo. Vidím tu nefér jednání, můžou tu být lži, jak říkám, krádež. No, ten člověk bude asi dost dobrý manipulátor, takže na něj bacha. Takový hodně podprahový zákeřný jednání prostě, jo. Aby on se cítil, že má navrch. Sice tady vidím ukončení až na konci, takže tady ještě před váma je něco, co společně budete muset nejspíš zažít. Tady ještě vás čeká, že ten člověk vás může ještě nějak, jak to říct, oblbovat, jo. 7 mečů s mágem mě tady jde jako opravdu manipulace, silná manipulace. A vy na toho člověka, vy se tím trápíte, můžete na tu osobu myslet hodně. Jak říkám, vy nevíte, co od té osoby můžete čekat. A ta osoba by chtěla něco vrátit, ale je to tu v ukončení. Já se na to doložím. Tady na tu poslední řadu, co vás teď čeká. No. Momentálně jste tady, se můžete cítit sami. I když můžete se cítit bez té osoby, vám může být najednou trošku líp. Jo. Můžete líp dýchat, můžete se svobodně rozhodovat. Nikdo vám do toho nekecá. Což je pro vás dobře. Ale potom třeba večer, než jdete spát, tak najednou vás přepadají takový myšlenky, které vás docela trápí, ničí. Třeba vás to i budí. To je na prd, no. Docela vidím, že ten člověk vás tady mohl docela zblbnout. Tak já se tady podívám teda na ten 3 pohárů. Vy se můžete bát, že tady nejste jediný. Že ten člověk lže, něco vám tají a že on si někde užívá a vy se tady pro něj trápíte. Jo? Jak kdybyste čekali na něco ještě. Nebo může přijít, to taky může přijít a může dělat jako, že se nic nestalo prostě, jo. Že úplně v pohodě. Tak z toho taky můžete mít trošku strach, že jako, jak by se tohle mohl dovolit, jo. No, tady jsou skrytý manipulace, tady lži. On může přijít, najednou on odchází, přichází, to tady taky takhle může být, jo. On jak kdyby věděl, že si s váma prostě může hrát, že si s váma může dělat, co chce. Dokonce tady vnímám takový, to mě to baví, jo. Já když se doma nudím, tak mě to prostě baví. Já napíšu tý bejvalý nebo někomu, jo, s kým jsem se bavil prostě a zabavím se. No, co parchant teda. Kejprevit. Takže on může i přijít a tvrdit vám, že chce s váma budovat tu rodinu, že chce s váma, že jenom s váma měl to naplnění. Dejte si pozor, jsou to jenom řeči. Pokud proto něco neudělá, že se opravdu nebude snažit i činama, jo, dělat nějaký kroky, jako který uvidíte, že by byly důvěryhodný, tak na keci vůbec nedávejte. Jo. Záleží, jaký z toho máte pocit. Vnímejte svoji intuici. Tady je to stejně v porážce. To prostě, tuto nemá životnost. Ten člověk si s váma, já tady vidím, že opravdu si s váma jenom hraje. On přijde, nějak jako něco tady hodí do éteru mezi váma, tak trošku se posnaží, můžete se jí setkat na jeden den a potom zase otočí, ukončí to a zase bude dělat mrtvýho brouka. Jo. On podle mě to dělá z nudy, nebo má z toho srandu, že ví, že se takhle nepohnete dál. Já vidím, že ten člověk si hodně uvědomuje. Moc dobře ví, co dělá. Jo. Takový zákeřnej docela. Jestli se mu něco nelíbilo, jestli jste mu nějak oponovali tomu člověku, jestli
Jste se do něj taky jako obuli, že už si tohle nenecháte líbit, že se k vám takhle chovat nebude. No, tak on může být taky pomstichtivý, jo. Tady vidím, jakože takový to si neměla dělat, já ti to vrátím, ty budeš trpět, jo. Takovýhle jako úplně ošklivou energii tady vnímám, což se mi vůbec nelíbí, necítím se u toho dobře. Ale pro některý z vás, jo, nemusí to mít všichni, někomu opravdu se to může týkat práce a že tady má nějaký problémy v práci. Ten člověk se teďkom vlastně... ten člověk nemůže mít jako hezký život. V podstatě, jestli se takhle opravdu chová, tak on nebude nikdy šťastný, jo, opravdu šťastný. Mně přijde, že tady ono furt přemýšlí, jako co udělat. Tady je jako přemýšlí, spíš ho zajímají peníze, finance, jak mít víc peněz, co pro to udělat. On neřeší vůbec nějaký city, ten člověk není citově založený, jo, vůbec. On řeší akorát svoje zajištění, svoje peníze, finance a to, aby mu bylo líp, jemu, jo, nikomu jinému, jemu musí být líp. A vy už tady, jak se to ukončuje, na to ukončení, tak já vidím, že vy už jste tu jako královny mečů. Že už tomu člověku potom už nedáte šanci. Nikdy. Vy už se na tom budete stát, vy už proti němu budete zbrojit, vy už budete připraveni, protože ho znáte. No, vy se rozhodnete toho člověka podle mě odříznout úplně ze života, už mu nedáte šanci, aby si s váma hrál. A přichází vám tu, až tu toho člověka úplně odříznete, tak nová láska, jo? Nový vztah, ale musíte se vymanit tady z těch jeho, jak to říct, no, z toho připoutání. On si vás na sebe poutá, podle mě, a mu to dělá dobře. No. On si tím honí ego. Si něco dokazuje, podle mě, ten člověk. A jestli se to jedná o vaší práci, která něco, co vám nevyšlo, buď podniká nějaký projekt, který nakonec nevyšel a mohl vám to někdo zkazit, nebo někdo tady nejednal fair vůči vám v té práci, tak tady vám někdo přichází pomoct. Jo. Tady, když počkáte, necháte ty věci plynout, nebudete do toho tak zasahovat, tak tady se to vyřeší ve váš prospěch nakonec. Jo? A vy jste chytrý, vy opravdu přemýšlíte hlavou a logicky, takže tady potom vám přichází ještě něco třeba lepšího, lepší nápad. Jo? Tak podíváme se tady na ty karty, máte tu flirt. Rozšiřte svoji radostnou energii na ostatní. Jo. Buď tady vidím vzkaz, že opravdu se už tuto člověka zbavte a všimejte si i jiných lidí, choďte na rande, užívejte si ten život. Netrapte se tu tím člověkem. Taky to může znamenat, že on se ještě tady jako ukáže a bude hrát na city. Naslouchejte své intuici. Vaše tělo přijímá přesná poselství od Boha. Ano, jak se budete cítit, podle toho se zařiďte. Jestli se v něčem cítíte dobře, tak v tom buďte. S těma lidma se scházejte. Jestliže se u někoho nebo u něčeho necítíte dobře, máte takový vnitřní pnutí, sevřený žaludek, takovej jakože pocit nehybnosti, tak se na to vyprdněte. To jděte pryč. Léčivá energie. Zastavení se, puštění se, kontroly, jen tak být. Ano, tady jestli se jedná opravdu i celkově vlastně, nechte toho člověka, ať si dělá, co chce, jenom prostě nereagujte, kdyby náhodou. To je moje doporučení. Jo, když to zvládnete, tak opravdu už se nenechte tímto člověkem ovládat. Ať je to v práci, ať je to nějaký bývalý ex partnerských vztazích, teď to teprve jde do konce, do ukončení, už se rozhodujete, nenechte se.
Když zůstanete v klidu a nebudete na to reagovat, to je nejlepší, co můžete udělat. Jo? Vnitřní klid, jo, zase. No. Tady je potřeba toho vnitřního klidu. Úhel pohledu. Celá situace potřebuje jiný úhel pohledu. V určitých chvílích pomáhá podívat se na vše očima pozorovatele. Čistě pozoruj, co se vlastně děje. Mnohdy je celé řešení v tom, že změníš úhel pohledu. Nic není takové, jak se na první pohled zdá. Řešení je nyní v dostupu a pozorování. V odstupu, pardon. Takže ano, já to tady vnímám, že opravdu vy, rada těch karet, co můžete jako udělat pro vás, jako nejlepší je prostě tomu nedávat energii, ať je to cokoliv, co vás tady trápí, jo, co tady není v rovnováze, co vám ublížilo, tak nechte to bejt. Ať se to třeba ještě ozejvá, nebo ať se to vrací, tak už tomu nedávajte energii, zaměřte se na něco, v čem je vám dobře. Tady máte lásku, srdíčko a přítele. Tak tady vidím někoho opravdu, kdo vám pomůže, kdo vás má upřímně rád. Koho máte rádi i vy. Pro někoho to může být někdo nový, kdo přichází, když tohle všechno už se vyřeší, vy už to budete mít srovnaný. A může to být i přítel, který vás podrží, který vás má rád, který vám pomůže. Co se týká zdraví, máte tu moudrost. Jo. Takže vy až tohle překonáte, tak vnitřně se zase posunete někam. Jo, tady už příště už nedovolíte, aby se tato situace s někým opakovala. A vzkazy od vaší osoby, která je na vás napojená, tak je tady zjištění pravdy mě srazilo k zemi a vím, že jsem vše pokazila. Potom tu máte sakrální čakra, takže na tu se zkuste zaměřit. Pevné rozhodnutí, to je právě ono. Pevné rozhodnutí, když ho uděláte, posunete se dál, věci se začnou dít a vy tady už nebudete svázaní, ale už se pohnete dál. Jo? Kupte si květinu. Tady to vnímám, buďte na sebe hodní, nebuďte k sobě tak kritičtí, nevěřte všemu, co ostatní o vás říkají. Ať si říkají, co chtějí, vy víte, jaký jste, vy to víte nejlíp. Mějte se za to rádi. Zvládli jste už tolik věcí. Vše je v pořádku. Jo, to, co se děje, má tak být. Nic není náhodou, nic se neděje náhodou. A to, že už jste u konce toho všeho chaosu a toho všeho trápení, tak to už vám ty karty tady ukazujou, že vše je v pořádku. A znamení nebes. Jo, ta cesta, kterou máte jít, se vám ukáže. A brzy se vám ukáže. Jen je potřeba tohle pustit, to, co vás tahá zpátky ke dnu, co vám způsobuje to trápení. Tak jo, skupinko číslo 2. Já vám přeju hodně štěstí, ať se to co nejdřív vyřeší a ať vám je dobře. Ahoj. Tak a já tu vítám skupinku číslo 3 s tímhle duhovým prstínkem. Tak a s touhle kartou síla. Tak, co tady k té kartě? Vy už tady jste došli do své síly, na něco jste našli sílu, cítím tu pozitivní energii, že se cítíte dobře, je tu vášeň pro něco, je tu chtíč poznávat něco novýho. Jo? Taky vnímám tady z té karty, že máte vše pod kontrolou. Jako, nemyslím to ve špatným slova smyslu, ale jakoby, že už s váma nikdo nemůže mávat, manipulovat. Že už, jak říkám, no, už to máte ve svých rukou. Tady. Tak.
Takže tu ty kartičky si dáme zase na konec a já tady si rozhodím karty, tak já to pauznu na chvilku, abyste tady nemuseli čekat, až si to rozhodím pro vás. A já si zatím to tady rozložím a podíváme se na to, co vám ty karty chtějí říct. Jaká byla vaše situace, jak se bude vyvíjet, co vás čeká teďkom, no? Tak, mám hotovo a můžeme se na to podívat. Co tady vidím? Takže na spod balíčku máte sedmičku pentaklů. Jo. Tady vidím, že teď jste v takový zastavení, můžete odpočívat, čekáte, co se bude dít. Může to znamenat taky, že na něčem pracujete, učíte se, pentakly jsou peníze, můžete řešit finance, jo, jak můžete se více zaměřovat na práci. Tak. Co se u vás dělo? Dělo se u vás, tady vy jste udělali nějaký zásadní rozhodnutí. Najednou potřebovali jste si v hlavě udělat jasno. Týkalo se toho, že jste tady byli v nerovnováze, k něčemu jste byli připoutaní, svázání, buď k něčemu nebo k někomu. K nějaký situaci. Byly tady masky, které tady padaly. Jo. Já třeba tady vás vnímám, jestliže jste ženy, nebo ženy. Prostě ten, kdo se ptá, je tady v energii královny holí. Jo, takže můžete být ohnivýho znamení. A hodně jste byli v hlavě, hodně přemýšlení tady vidím, o rovnání si to v sobě, odpoutání se od té nezdravé energie, která se na vás lepila, která vám způsobila tu nerovnováhu v životě, ztrátu peněz, prostě narušení té vaší stability. A vy jste potřebovali se od toho odpoutat. Vy jste se uzavřeli do sebe a už jste té situaci nedovolovali, té situaci nebo té osobě nedovolovali, aby vám dál ubližovala, aby na vás páchala, když to řeknu, to zlo, který jste v tom zažívali. A rozhodovali jste se, co a jak dál. Rozhodli jste se, že to ukončíte, že to necháte spadnout. Jo, tady ta věž. Že to necháte spadnout, že v tom nechcete pokračovat, že to jinak ani nepůjde, protože by se to nezměnilo, nebo by to bylo ještě horší. Pod ďáblem tady mám krále mečů. Je to muž, který pro něj je důležitější racionální stránka než citová. On dává přednost svojí hlavě než srdci. A vy jste to tady viděli, vy jste na to přišli a věděli jste, že v tom nechcete být, že to není nic pro vás. Byli jste z toho takový smutný, melancholický, takový jako zklamaný vás tu vidím, že jste od toho čekali něco víc, od toho, co se dělo s tímto mužem. Pak je tu královna mečů. Může to být další energie ženy, mám tu dohromady 3 energie ženy, takže muže 4 vlastně, mám tu královnu holí, královnu mečů, královnu pentaklů a velekněžku. To všechno se kolem vás může točit, jo, můžete tam mít víc žen, víc energií, ale taky vnímám pro někoho, že jste to jenom vy, jenom prostě v těch fázích, kterýma jste teď procházela nebo procházeli, jste v určitým bodě byli v jiný té energii, v jiným postavení k té situaci. On je tady furt jako král mečů, on se tady nemění, což znamená, že ta vaše osoba, kvůli který vy jste tady se dostali do takovýchhle
nesnází, se dá říct, do takovýhle zapeklitý situace, tak ten člověk je furt v hlavě. Jo, on dělal jenom nějaký racionální, možná ani nelogický pro vás kroky nebo rozhodnutí, protože vy jste tady jako vášnivá, pak jste tady i hodně rozumová, logická, jste tady i jako stabilní. Ten člověk je prostě jako si ulítává v hlavě. Takže ten si tady kvůli tomu to vlastně skončilo, protože on tady ten ďábel, ten jeho problém je vlastně ta jeho hlava. Jo. Kdyby se zaměřil třeba na srdce, kdyby poslouchal ty své city, které tady očividně potlačoval, ale cítím je tu, že on je tady měl, on vás měl rád, nebo možná i má furt za tím vším, ale ta hlava je silnější, jo, a to je ten jeho problém. A myslím, že ta veleknížka pod ním ukazuje to, že on taky si mohl opravdu tou hlavou už dělat úplně jako blbosti, jako vymýšlet o vás. Úplně jako domněnky nějaký, který nebyly ani reálně postavený, jo? Že on to tak vidí z nějakého jeho pohledu nebo z nějakých jeho minulých zkušeností a srovnává vás s tím. Jo? To je úplně nesmyslný. No a vy teda tady jste to nechali zbořit, i když vás to teda mrzelo nebo byli jste z toho zklamaní, čekali jste od toho víc, tak jste věděli, že to musí spadnout proto, abyste mohli se cítit líp, abyste dosáhli toho, co toužíte. Vy máte nějaký cíl v tom životě, ať už se jedná o vztahy, o práci, o každý ten, o každý tu stranu, to odvětví, jak jsou peníze, práce, zdraví, tak u všeho máte daný nějaký cíl. Jo. A tenhle muž vám to prostě nemohl dopřát, nemohl vám to splnit, vy jste to věděli a už i když jste si mysleli, že to tak je, třeba na začátku, že tenhle muž vám může nabídnout a dát to, co vy chcete od toho života, to, co vy víte, co chcete, takže prostě jste si mysleli, že ten protějšek, ta osoba vám to je schopná nabídnout. No tak nebyla. Jo. On se tak mohl na začátku tvářit, ale nejspíš toho nebyl schopný, nebo se nějak zaseknul, něco prostě ho někde zasekalo, něco se stalo a tam byl ten problém, který on nedokázal překonat. Takže vy jste tady z té královny holí šli do královny mečů, takže z té vášnivosti, z toho snažení se, z toho, že jste byli akční, prostě proto něco udělat. Vy vlastně nejste typ člověka, který zůstává na místě. Vy nemůžete dlouhodobě stát na místě, vám to nedělá dobře. Jo? A patlat se v něčem prostě. To není královna holí. Královna holí je energetická, upřímná, vášnivá osoba. Ta nedokáže být v nečinnosti prostě, jo. A vy jste tady z té královny holí prostě zjistili, že to nemá smysl do toho dávat nějakou energii. Tak jste šli do energie královny mečů, taky jste byli v hlavě. Mohly tam vznikat i hádky, mohli jste proti sobě svým způsobem jako jít, jo. Tady prostě už je souboj toho myšlení vašeho a jeho a vás to nebavilo prostě, jo. Vy jste z toho byli fakt, co teď, no, jak z toho ven. No, ten chlap to tady prožívá, nebo ta vaše osoba to tady prožívá neskutečně nějakým způsobem. A vy tady měníte ty energie, jak potřebujete, vy s tím umíte pracovat, jako byste s těma energiema, s tím vnitřním vaším světem uměli spolupracovat. On tady prostě jede si tu svojí, jo. A takže vy jste tady šli taky do té hlavy, v hlavě jste si to taky srovnali nějakým způsobem, aby vám bylo líp. To tady přišlo další nějaký to rozhodnutí vaše, jo. A pak je tu královna pentaklů. Ten spodní řádek už je to, co vás teď čeká, nebo by vás mělo čekat a vy už tady, vy jste napojení na sebe, můžete být taky velmi intuitivní, můžete klidně veleknížka i čarodějka, dokážete třeba taky vykládat karty, nebo můžete se zabývat jinými praktikami, které
předpovídají budoucnost, nebo jo, nebo můžete mít sny, vize, cokoliv. A vy tady už jste se dali do rovnováhy, opravdu tady vy umíte se sebou hezky dobře pracovat. Tady už jste v rovnováze, můžete být matkou, takže se zaměřujete na rodinu a na sebe samotný. Jo. Velekněžka je taky žena, která je sama. Takže ale vám je tu dobře, máte tu páže holí, takže už děláte nějaký malý kroky k něčemu, po čem toužíte. Řešíte si tu finance, trošku můžete zažívat pocit nedostatku, ale víte, že to není konečný stav, že všechno je energie a vše se mění. A nakonec to tu máte ve slunci, vy jako kdybyste věděli, já si počkám, protože vím, že přijde něco, co si zasloužím. Jo, vy to tady celou dobu víte. Vy prostě jdete na ty zkušenosti, vy jste vědomí lidi. Vy si uvědomujete plno věcí a dokážete pracovat, vyvíjet se, růst, jo. Já si tady ještě dovyložím taky na ten poslední, ten, co vás tady teda ještě čeká k tomu. Máte tu pážátka, to jsou takový první kroky do těch nových začátků. Můžete dostávat nějaký malý návrhy od lidí k něčemu, k práci, k růstu. Jo. Ještě tady můžete mít nějaký trápení. Jo. Ještě tady vnitřně můžete se něčím trošku trápit do budoucna malinko. Já tady vidím, že finančně budete řešit si finanční stránku. Trojka mečů. No, ten člověk vám mohl dost taky ublížit, jo. Když to tady tolik nevypadá, ale to trápení tady bylo. I na obou stranách, já to vidím u něj i u vás. 8 pohárů. Takže já tady vidím tak otázkou ještě do konce měsíce, ale jinak to tu máte v 10 pohárů v naplnění. Ještě nějakých 14 dní tady může být takovej dozvuk toho, že budete dělat ty maličký krůčky, ještě úplně ukončovat. Tady se bude ještě odpojovat ta energie toho, co jste si teď prožili s tímto člověkem, protože jste do toho dali dost úsilí, ten člověk do toho nedal to, co vy. No, ten tady prostě sedí, přemýšlí, ale nic nedělá. No, jedním, co dělá, tak přemýšlí, ale vy jste tady byli akční, vy jste se o něco snažili, vy jste do toho dávali tu energii. On neměl potřebu. No, tak pak jste taky už neměla potřebu, nebo neměli. Pak už se tady zaměřujete sami na sebe. Jo, to srdíčko se vám bude léčit, vy opravdu nechcete stát na místě, jo. I z toho pocitu nedostatku, to se tady brzo změní a jdete tady do těch 10 pohárů, do toho naplnění slunce, štěstí, spokojenost. Jo. 9 pentaklů tady v tom naplnění, v tom slunci, vy budete spokojení sami se sebou, vy si řeknete, že se to stalo, protože mě teď dobře. A bude vám v tom opravdu velmi dobře. Jo, tady vidím nějaké rozhodování do budoucna, nějakou novou cestu, která se vám nabízí, ale všechno je pod sluncem, všechno je tak jako dobře prostě, jo. Ať se vydáte jakoukoliv cestou, je to pro vás dobře, budete se v tom cítit dobře. A přichází vám nějaký rytíř holí. Vy tady sami úplně nebudete, necítím to tak, tady byla naopak, vy budete zářit úplně štěstím, budete spokojeností, vy tady máte svůj osobní růst, nějaký podnikání, práci, bude se vám dařit prostě, jo. Ve všem se vám tady bude dařit a ty lidi to uvidí na vás. Ty s váma budou chtít trávit čas. Jo. Tam budete mít plno možností. Tady ještě chvíli toho člověka, tu osobu budete mít v hlavě. Nemusí to být tak často, ale ještě tady nějakým způsobem bude a myslím, že ten člověk tak i vás bude mít, jo, v té hlavě.
Tady už jste i jako královna pohárů. Vy jste vlastně jakoby císařovna, protože tady máte všechny ty královny v jednom. Jo, jestli tam u vás nehrajou roli víc žen ve vašem životě, o kterých víte, vloženě víte, jo, ne, že se domníváte, ale víte, že jsou tam. A jestli nejsou, tak jste to vy ve všech těch skvělých energiích. Ten muž ani neví, o co přišel, jako jo. Je tady král pohárů, takže opravdu ty city tam má, jenom je v sobě potlačuje. No, on si to vlastně všechno, a stojí v tom, no. On si to všechno dělá sám tou svojí hlavou, proto je u toho ten ďábel. Jo, on brzdí si to štěstí svoje, s váma se mohl mít dobře, že jo, že nikdo není dokonalej. Žádný vztah, no, on bojuje sám ze sebou v té hlavě prostě, jo. A to se nezmění, on to bude dělat furt. On se bude snažit to nějak vybalancovat, ale tahle jeho hlava je prostě problém. Se tady o něco ještě může pokusit, maličkýho, ale jestli vy už budete, vy víte, vy jste vědomí, On tady bude dělat nějaký kroky, kde on si bude myslet, že to je jeho vítězství, ale není. No, není. On si zavařuje sám sobě, ten člověk prostě. Takže vy tady jdete do krásných energií, vám bude skvěle, budete šťastný, sami za sebou, spokojený, sebeláska. Jo, a lidi za váma budou, ty za váma poběží, protože jim bude s váma dobře. Tak podíváme se tady. Ano, odpuštění a ponaučení. To je tady pro vás. Když se oprostíte od své minulosti a uzdravíte ji, prožijete více lásky v současnosti. No, je to tak. Smutné obětí. Takže tady. Tak. Můžete se tady cítit teď sami. Ale necítím úplně, že byste tady fakt jako nějak se úplně brutálně trápili. Ale můžete se teď tak cítit, no. Taký zklamaní z toho všeho. No, že člověk, když se o něco snaží dát do něčeho energii a nehejbe se, ten člověk nemá žádnou snahu. Jenom prostě si vytváří něco v hlavě, je to smutný, no. Tak, tady už máme sílu náhody, nečekané znamení, překvapení, víra v zázraky. Jo, tady opravdu vy víte, že se to zlepší, jenom to nechat tomu čas a nebude to dlouho trvat. Citová svoboda, tady je to odpoutání od toho člověka, od té osoby a mezi světy. No teď jste ještě jako mezi. Už jednou nohou jste vykročili do toho nového, to jsou ty pážátka, co jste tady měli, ty maličký krůčky k něčemu novému, ale druhou nohou furt se vracíte v hlavě k tomu člověku, k té osobě. Tady máte zloděje a roh hojnosti. Tady vidím, že taky jste mohli mít nějakou ztrátu na těch penězích kvůli té osobě. Klidně. Jo? Nebo teď, že tam právě tady je ta 5 pentaklů. Že ještě si budete nějakou dobu řešit finance, nějakou finanční nepohodu, nějakou krizi. Ale všechno je to ve slunci, v naplnění i v hojnosti, takže tam potom už peníze máte díky vaší píli, díky vašemu růstu, díky vašemu posunu. Jestli děláte nějaké podnikání nebo něco, tak si vyděláte, jo? Tím si vyděláte. Tady karta zdraví játra pro vás, takže jestli máte nějaký problémy s něčím, s játrama, moc nepít, jo? Jaký skleničku večer stačí. A vzkazy od vaší osoby, která je na vás napojená. Takže tady asi v případě toho krále mečů tady cítím, že on na vás hodně myslí, hodně. Už jenom, že je v těch mečích, tak on vás má plnou hlavu a neví, jak z toho ven, neví, co s tím, neumí s tím pracovat. Vy tak kroutíte hlavou a víte, o co jde, víte, že si to ten člověk z velké části dělá sám a jste z toho takový apatický, říkáte si, no tak co já s takým člověkem, který se nechce hnout, no, který si to sám blokuje v té hlavě, že jo.
tady není otevřený novým zkušenostem, posunu, práci na sobě. No. Tak s takým člověkem neuděláte nic. A ono, i když vás to, já cítím, že jeho to k vám hodně táhne, hodně, no tak vy víte, že i kdyby přišel, tak to poje furt dokola, protože on se nehne z místa, že jo. A vás to zase stáhne zpátky, což nemá smysl. Takže ta osoba, co by vám chtěla říct, je ráda bych, aby se situace změnila. Nebo rád bych, aby se situace změnila a budeme zase spolu. No, on opravdu ta osoba, tak ona by chtěla být s váma, ale dává si tam ty blokády prostě, nevím, nedokáže něco zkousnout, přitom nevím, co se u vás stalo, jestli to bylo něco vážného, nějaká prkotina, nevím. Z vašeho úhlu pohledu to nemuselo být nic zas tak extra vážného, aby se to nedalo překonat, když to srdce vás k sobě táhne, ale jak říkám, on to srdce potlačil a je jenom v té hlavě, kde si úmyslně dává ty myšlenky do hlavy, aby, já nevím, no, že má tam taky ty strachy, bojí se to obnovit, jo. Nasazuje si nějaký masky, ten člověk není autentický, není upřímný, on dělá, jako by se nic třeba nedělo, jo, třeba v práci to na něm nikdo nepozná, nebo když jde mezi lidi, tak nebo když ho někde potkáte, nevypadá, jako kdyby ho něco trápilo, ba naopak, ale opak je pravdou, jo. On to všechno v sobě dusí a to není dobře, vůbec ne. Láska je odpověď, ano, vy jste si toho vědomí, vy víte, že to srdce je důležitý, že se řídíte tím, co cítíte, co vnímáte. Tento člověk to nedělá. A tady je ta odpověď, to je ta láska. No. Ne hlava, ne rozum, ne ego, že jo. On upřednostňuje ego před láskou, před citama. No tak tady to má, na vás stejně čeká něco lepšího, vy to víte. Jo. On tady měl nějakou šanci s váma být, zažít si ten posun v životě, mít to, po čem touží, jestli touží po rodině, mohl to s váma mít všechno. Ale on si to sám blokuje tou hlavou. No. Čas s přáteli, teď budete chvíli sami a vlastně to je pro vás dobře. Vy tady budete sami se sebou nesmírně spokojení. Budete šťastný. Důležitý telefonát. Tady se může i stát, že ještě ta osoba vaše se bude chtít ozvat a nějak to slepit. Jo? Najít si k vám nějakou cestu. Ona ani neví, jak se k vám přiblížit, protože vy jste proti té osobě už vyzrálejší, vy víte, vy umíte pracovat s tím životem, jo? Dokážete se pohnout dál a ta osoba to vidí, ta to vnímá. Jo? Že vy jste opravdu tou císařovnou tady. Vůně levandule, nějaké kytičky a pozvání na večeři. Takže buď vás pozve někdo nový, měli jste tady toho rytíře, holí nějakou akční osobu, která o vás projeví zájem do budoucna, a nebo ještě ten člověk se může nějakým způsobem ještě k vám dostat, protože tam to srdce má, ta láska nezmizela, on to jenom potlačuje nesmyslně, proto dělá blbosti, taky se v té osobě nemusíte vyznat, tak to je jasný, že on, když tam něco potlačuje, není autentický, nedělá to, co on cítí vyloženě, tak on musí být zmatený sám sobě, že si dává přednost té hlavě. No. Takže tak pro vás. Koukám, že tohle je dlouhý video, ale doufám, že jsem vám s něčím mohla pomoct, že informace pro vás jsou důležitý. A já vám přeju hodně štěstí, těšte se, protože před sebou máte krásný dny, je léto, vy si toho užijete úplně naplno, budete šťastný. Vydržte pár dnů, týdnů, vy jste tady dost flexibilní, vy nedokážete se dlouhodobě v ničem utápět nebo trápit. Takže pochybuju, že tady dlouhodobě se ještě budete trápit. Já tomu dám tak 14 dní a bude vám skvěle. Jo, bude vám skvěle, jestliže ten člověk se neozve nebo vás tahat ještě zpátky, ale to už je všechno na vás, jak se k tomu postavíte. Každopádně vy tady máte ten rozum, vy víte, co chcete a půjdete si zatím.
A jestli ten člověk nebude schopný, tak vy už ho nenecháte, aby vás tahal zpátky. Jste tady ve své síle. Přesně jak to bylo na začátku, když jste si vybrali ten balíček s tou sílou. Vy už se nenecháte ovládat ničím prostě. Tak jo, tak si mějte hezky. A ahoj.